Come on, girl. Too many folks about. Okay, ten to prostě nebyl schopný žádným způsobem vyřešit. Dokonce jsem i natvrdo vypnul prostě Steam Overlay, že to nepomůže. Zcela evidentně to dělal furt. Takže prostě pojedeme bez V-synku. Warum du mixt? Deutsche Sprache und Englisch. Das ist total Mischmasch. Ale tak uvidíme, no, jestli to půjde nebo nepůjde. Pokud to nepůjde, tak si počkáme na nějaký patch, protože pravděpodobně to přišlo s patchem. Nějaká aktualizace přišla a uvidíme, jestli se to další nějak nerozjede. Tak, vůbec nevím, kde jsem. Kde máme tábor? Tady máme tábor. Trošičku mám teďka narušeno to, co se tam vůbec odehrálo. Díky tomu, jak to zlobilo, jak jsem se to snažil dát dokupy. Takže se vydáme zpět prostě do tábora. A hotovo. By to najít někde nějakou cestu. No,
Tady je nějaká cesta. Zase mi, že to OBS-ko, ale stále prostě nejede plynule. To stále lehce laguje. Good job, girl. Now, let me tell you boys a story. And when old uncle was just a little boy, back when they called me nephew, I guess, not uncle. My real uncle, Uncle Jed, my mother's brother's cousin, he was kind of funny. One of those men you... Kde je nejbližší poštovní úřad? Tady? Post office. Dobře, teďka jsem tam byl. Well, you know what I mean. Not right with young men. Anyways, he wants to take me fishing. Now, I didn't want to go. Because if there's one place men act funny, it's around fish. Anyways, he tried to take me. I sent my brother's friend, Ned. Let's get you looking good.
Hned na kraji toho města tady. Ztracené snímky nemám. Absolutně přetížený procesor, ten je na 20%. Bitrate v pohodě. Nikdy nic nekolísá. Přesto prostě to OBS-ko dneska se rozhodlo, že nebude fungovat. Hello there, pleased to see you. So that train that got robbed up in the Grizzlies had Mr. Cornwall's car on it, apparently. Clear this ride up for you. You have a good one. Just a moment, please. Že to sem tam furt lagne. Ten obraz prostě nebude plynulý na tom OBSku.
Thorne and Arthur. Good day, Mr. Morgan. Good morning. Hi, welcome back. Díku, děkuji za ten resap. Děkuji. Už to jsou 3 měsíce. Hezky. Zrovna se přišel na dnešní stream, který je nějaký, já nevím. Nic mi nefunguje. Blbne mi nějak OBSko a včera mi ta hra frčela, dneska mi to nefrčí. A vůbec si tady prostě už s tím nevím rady, jak to zprovoznit, aby to frčelo. Zatímco hra mi jede plynule, tak OBSko mi začalo, prostě jsem tam poškubávat a vypadává to a měl jsem pocit, že to dělá Steam Overlay a i když jsem ho teďka vypnul, tak furt to blbne. A vůbec nevím. Něco si tady prostě z toho nastavení nerozumí s OBSkem. A nevím, co to je. Přičemž včera to frčelo úplně v klidu a nebyl s tím žádný problém. Dneska to najednou začalo zlobit. A mám takový pocit, že pravděpodobně přišel nějaký upgrade na Red Dead a že ten to způsobil. Takže jsem z toho mírně naštvaný. Už jsem tady povypínal kde co, co by s tím mohlo mít problémy. Ale... Tady se mi neustále to přepíná do Windows Borderlands. Samovolně. Místo, aby tady byl full screen. Když zapnu VSync, tak je to ještě horší. Přičemž včera jsem měl normálně VSync zapnutý. A nebyl s tím žádný problém. Já nevím, ještě zkusíme vypnout tohle z toho. Úplně.
Je fakt, že já jsem ještě nedělal tu poslední, teďka tu poslední aktualizaci, co přišla na okna. Ještě mi tam furt visí. Možná zkusím během zítřka. To jsem ještě nedělal. Ale ono vůbec. Najednou z ničeho nic, i když mám vypnutý, aby se mi třeba nezobrazoval Steam Overlay, tak prostě furt se zobrazuje v té hře. Teďka jsem ho úplně vypnul teda na Steamu, aby prostě nefungoval vůbec Steam Overlay, takže teďka vidět není. Tak to budu hrát takhle. A to jakž tak jede. Jenomže víš co, mě ta hra běží dobře. Problém je jenom, že cuká občas a rozpadá se jakoby obraz v OBSku. Přičemž OBSko mi taky nehlásí žádný problém. Tak jde jenom o to, že vlastně před chvíli jsem si ještě hrál a dokonce jsem byl tady v menu. Prostě tady jsem byl v tomhle tom nastavení. A prostě na streamu prostě to byl stroboskop. Tady nebylo pořádně nic vidět, tam to prostě blikalo všelijak a přeskakovalo. Takže jako 0-0 prd zátěž. Ale ještě včera to fungovalo prostě, dneska to z ničeho nic prostě nejede. Včera jsem normálně streamoval 9 hodin, 9 hodinový stream jsem včera měl z té hry, úplně v klidu, bez problému. Dneska...
Vypadá to jak dobytče. Teda, takže bych rychle ještě nahodil tu aktualizaci. Mám ji tady. Čeká tady. Čeká. Windows verze 2.0H2. Ale tak já to zkusím. Já ještě na chvilku stopnu stream. Ještě zkusím nahodit tu poslední aktualizaci teďka, co tady je. Jak se to s ní bude chovat. Protože tohle z toho je pak úplně na dvě věci. Takže já nevím. Ale uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Já nevím, 4 hodinky, 20 minut, než se to stáhne a nainstaluje. A potom ten stream nahodím znovu. Jo, takže když tak chvilku vydržte, hold. Dneska je to takový prostě úplně na dvě věci. Takže zatím.